Struh? Víš, že se tak držá ludna, víš, že se. Ještě ti ho vyplaším, ty ve. Ten je pěkný, ty vole. Tož to je krasavec. Teď jsem ho zahlédl. Ty vole. 50 bude mít, ne? Taký má 100 do. Další pokus. Není ovno. Ty vole. Jo. Zkušeně. Tady mi posledně ta 50 utekla, možná je to on. Jo. Máte obec. To je bomba. Super, ty. Na green streama? Na bambeláka. No, já jsem měl bambeláky v sáčku a vysypal jsem si jich do trávy a nenašel jsem ani jednou. Já ti dám. Ne, to je krasavec. To je dobrý.